Posláním JRD je stavět zdravé domovy, které jsou šetrné vůči přírodě a zdrojům. Já jsem Petr Valeš, jsem produktový manažer JRD a mám na starosti inovace a rozvoj standardů zdravého bydlení. Zdravý domov si můžete představit pod pěti pilíři. Je to čerstvý vzduch, který dýcháme, je to tepelný komfort, ať už v zimě, anebo tepelná stabilita v létě. Je to akustický komfort, který je pro nás nezbytný. Je to dostatečné přirozené osvětlení a kvalitní umělé osvětlení. A je to psychická pohoda, to znamená dostatečný prostor pro trávení volného času, dostatek zeleně. Do všech našich bytů instalujeme systém nuceného větrání s rekuperací tepla, který do bytu přivádí 24 hodin denně čerstvý vzduch. Díky tomu je v bytě nízká koncentrace oxidu uhličitého, nízká koncentrace těkavých látek a minimum prachu. A co je ještě významnější, že to zdravé vnitřní prostředí je zajištěno bez toho, abyste se o to museli starat a zcela komfortně. Neznamená to, že byste si nemohli otevřít okno, ale například v noci, kdy přirozeně větrat nejde, nebo za cenu ztráty komfortu, tak je ten systém nuceného větrání úplně ideální. Už 17 let stavíme v pasivním standardu, takže jsou naše domy nadstandardně zateplené a tepelná pohoda v zimě tak není otázkou. A to, co teď řešíme a děláme proto mnoho kroků, tak je tepelná stabilita v létě. Tepelnou stabilitu v létě si můžete představit jako takovéto klasické přehřívání bytů v horkých letních dnech. A abychom tomu zabránili, tak do našich bytů navrhujeme exteriérové žaluzie a pro podstřešní byty často zelené střechy. Ty zelené střechy si udrží teplotu zhruba 35 stupňů Celsia, na rozdíl od těch klasických asfaltových, které se dokáží rozehřát až na nějakých 70. Člověk potřebuje sluneční světlo. Je na to zvyklý a je mu v tom dobře. Ještě před 120 lety většina lidí pracovala venku. Dnes trávíme v budovách 90% času. Přirozené osvětlení jsme schopni zajistit dostatečným prosklením našich bytů a to umělé osvětlení je potřeba navrhovat s odborníky tak, aby odpovídalo co nejvíce tomu slunečnímu, tomu přirozenému. Naším cílem je posouvat akustický komfort rezidenčních staveb dále, než je tomu dnes zvykem. To znamená, my se neřídíme jenom požadavky normy, ale snažíme se poslouchat přání a očekávání našich klientů. Na základě toho jsme založili skupinu Decibel. Skupina sdružuje odborníky na akustiku a testujeme v ní nové skladby. Jedním z našich výsledků je nová skladba podlahy, která má daleko lepší parametry z pohledu kročejového útlumu. Můžete si to představit jako takovéto klasické dupání vašich sousedů, které slyšíte nad sebou. Díky té nové skladbě je to slyšet daleko méně. Již od svého založení se snažíme, aby naše byty přinášely klientům určitý nadstandard. A to jednak z pohledu nízkých provozních nákladů, ale ještě důležitější z pohledu zdravého a komfortního bydlení. To zdravé bydlení reprezentuje pět pilířů. Mezi ty pilíře patří vzduch, tepelný komfort, akustický komfort, světlo a psychická pohoda. Co zdravé? V interiérech budov trávíme až 90% času. Je potřeba, aby v nich bylo zdravé vnitřní prostředí. A pokud není, tak lidé mohou trpět takzvaným syndromem nezdravých budov, který se projevuje únavou, bolestmi hlavy a dalšími zdravotními riziky. Proto chceme, aby naše klienti a jejich rodiny mohli žít ve zdravém a komfortním prostředí. Pokud se chcete dozvědět více informací o tom, jak JRD přistupuje ke zdravému bydlení, tak se podívejte na naše videa, nezapomeňte odebírat náš YouTubeový kanál a v popisku videa je odkaz na naše webové stránky. Mějte se krásně.